Dění v Praze 15 pro vás pravidelně sledujeme a pokud vás i dnes zajímá, co je v této městské části nového, pak je dobře, že se díváte na televizi Praha. Vítejte u Nového Expressu. Desítky nájemních bytů v havarijním stavu nechala Praha 15 kompletně zrekonstruovat. Současné vedení radnice byty opravovalo postupně téměř 9 let a přeměna nemovitostí vyšla na téměř 60 milionů korun. Praha 15 dokončila rozsáhlé rekonstrukce nájemních bytů. Kompletní opravou prošlo postupně od roku 2014 32 jednotek. Radnice do nich za podpory pražského magistrátu investovala zhruba 60 milionů korun. Ty budovy byly stavěny v 50. letech a procházely pouze drobnou údržbou. Ty byty byly vybydlené, ty byty měly tady plynové vavky, podlahy všechny špatné, vlhké ty byty byly, okna netěsnily, do střechy teklo, takže v podstatě celkově havarijní stav objektu. Opravou tak v Praze 15 prošly celkem 4 bytové domy. Rekonstrukce každého jednotlivého bytu trvala zhruba 2 měsíce. To se pochopitelně dotklo především nájemníků. Ta samotná rekonstrukce samozřejmě přináší nějaké obtíže, musíme zajistit organizaci výstavby v rámci těch jednotlivých bytů, musíme nájemníky jim zajistit náhradní bydlení, pokud nemají svoje, a po dobu stavby jim rada městské části odpustila vlastně nájem. Na jednom z opravovaných domů v ulici Herbenová pak kvůli nedostatku nájemních bytů v Praze vznikla i přístavba se 4 novými byty. Jeden z nich pak ve výběrovém řízení získal i Tereza Šišková s rodinou. Co se týče bytu, tak ten je čistý, krásný, světlý hlavně, to je pro mě super. A velký benefit krom zahrady je velký sklep a koje, takže jako úložný prostor i v rámci dětí a všeho je opravdu jako dostatečný. Podobná rekonstrukce pak v Praze 15 čeká také bytový dům v ulici Lochotínská. Díky velkému pozemku tady vedení radnice zvažuje postavit také přístavbu. Podle Václava Bílka, pokud vše půjde podle plánu, rekonstrukce by mohla být hotová do 4 let. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Praha 15 bude mít novou školku, a ne tak ledajakou. V areálu základní školy Kozinova totiž vznikne mateřinka z kontejnerů. Jednopodlažní budova bude mít celkem 2 třídy a pojme až 56 dětí. Na území 15. městské části v areálu základní školy Hostivář byla slavnostně otevřena nová mateřská školka. Akce se účastnila nejen místostarostka 15. Jitka Kolářová, ale také ředitelka odboru školství magistrátu hlavního města Prahy Lenka Němcová a pásku přijel přestřihnout i radní magistrátu Antonín Klecanda. Je to perfektní, já jsem vždycky rád, když spolupracuje hlavní město Praha s městskými částmi, ty projekty jsou připravené a můžeme je realizovat. Je strašně důležité navýšit počet míst v mateřských školách v hlavním městě, aby všechny rodiče, když mají ty 3leté děti, je měli kam dát. Školka vznikla jako detašované pracoviště mateřské školy Trhanovské náměstí a přestože je otevřena krátce, setkává se zatím jen s těmi nejlepšími ohlasy. No tak já jsem tak samozřejmě šťastná, protože mateřská škola je otevřená, je krásná, je plně funkční už v tuto chvíli a hlavně byla otevřena hned 4. září, takže děti mohly jít stejně jako ostatní do školky včas. Já mám obrovskou radost, že se nám to podařilo. A první ohlasy rodičů jsou hezké, dětem se tady líbí a jsem nadšená, že jsme to všechno zvládli tak, jak jsme si přáli. Nová jednopodlažní budova, která je celá postavena z kontejnerů, poskytuje od 4. září zázemí 650 dětem ve 2 třídách. Pro Televizi Praha Veronika Kuželková. Studenti z nejrůznějších koutů Evropy navštívili Centrum sociální a ošetřovatelské pomoci v Praze 15. Místním zaměstnancům 14 dní pomáhali s jejich každodenní péčí o klienty. Hlavním smyslem bylo propojení zdravých lidí s těmi nemocnými a také mezigenerační setkání. Studenti z nejrůznějších koutů Evropy navštívili Centrum sociální a ošetřovatelské pomoci v Praze 15, kde zaměstnancům pomáhali s jejich každodenní péčí o klienty. Oni zde pracují jako pomocná síla při péči, takže pomáhají třeba s krmením nebo převlékat postele a potom se primárně věnují aktivizaci klientů, aby je socializovali, aby měli sociální kontakt, aby měli zážitky jako kdokoliv jiný. Je to generační setkávání v podstatě mladých lidí se starými lidmi. Řeknu ještě možná zdraví, je to takové jakoby versus zdraví a nemocný, což je vlastně takový geniální vlastně propojení. A
líbí se mi to proto, protože ty staří lidi potřebují v podstatě tu komunikaci. Studenti do Prahy přicestovali ze Španělska, Ukrajiny a z dalších evropských zemí. Ideou projektu tak je nejen promísit seniory s mladými lidmi, ale zároveň mezi české seniory vmísit exotickou kulturu a cizokrajné tradice. Zpestření tak přichází třeba ve formě workcampu. Studenti si připravili nějaké aktivity pro klienty a představují jim nyní jako jejich země, jejich kultury a také něco uvařili dobrého ze svých zemí. V dnešní době zdánlivě obyčejná věc pro místní klienty, ale jediné reálné spojení se světem. V takovýchto domovech se zvláštním režimem, kde my se nyní nacházíme, je to důležité zejména proto, protože ti lidé jsou tady izolovaní pro své bezpečí. A my se snažíme jim přinést vlastně ten vnější svět sem dovnitř. Není to jenom o mně, ale je to o všech dobrovolnících, kteří pocházejí například ze Španělska, z Německa, z různých zemí. A je to o tom, že vlastně stráví čas ze seniory a užijí si nějaké společné zážitky. Celá akce probíhá v rámci společnosti Inex, která zařídí dopravu studentů z jejich zemí sem do Česka. Na provoz společnosti pak podle místostarosty Prahy 15 Pavla Peška radnice ročně přispěje zhruba 15 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Městská část ve spolupráci s Českým olympijským výborem uspořádala pro děti ze školek na území 15 olympijské hry. Soutěžilo se hned v několika disciplínách a na vítěze čekal pohár. Olympiáda proběhla ve velkém stylu, aby děti měly pocit, že jsou na skutečných olympijských hrách. Skládal se slib, hořel olympijský oheň a proběhl i slavnostní nástup s vlaječkami, přičemž místo států zde děti reprezentovaly své školky. Dostat se na olympiádu a reprezentovat svou zem, to je sen snad každého vrcholového sportovce. Městská část Praha 15 pro změnu pravidelně pořádá olympiádu pro ty nejmenší, aby si i ti, kteří teprve chodí do školky, mohli vyzkoušet, jaké to je soutěžit se sportovci z ostatních zemí. V tomto případě školek. Olympiáda mateřských škol je tradiční akce městské části Praha 15. Olympiády se účastní všechny mateřské školy, které zřizuje městská část Praha 15, ale také mateřské školy, které jsou na území Prahy 15 a jsou zřizovány jiným zřizovatelem. Olympijské hry mateřských škol proběhly ve velkém stylu, aby náhodou nikdo nepochyboval o tom, že je opravdu na olympiádě. Napřed proběhl slavnost nástup jednotlivých školek, zapálil se olympijský oheň a děti také skládali olympijský slib. Skvělý! Můžeme zatleskat! Oheň nám olympijský hoří! A je to vlastně první setkání pro děti s nějakou soutěží, že často až se závodí až na základních školách, ale i třeba i ty malé děti třeba vést ke sportu. Na děti čekaly klasické atletické disciplíny jako trojskok, sprint na 50 metrů nebo hod míčkem. Na ty nejlepší, kteří se vyšplhali až na stupeň vítězů, pak čekalo ocenění v podobě poháru. Vítězná mateřská škola získá putovní pohár a ještě ten pohár pro sebe. Samozřejmě získají medaile, diplomy a nějaké odměny pro mateřskou školu i pro děti. Na uspořádání olympiády pro ty nejmenší se podílel i Český olympijský výbor, který vychovává budoucí sportovní naděje a často s nimi pracuje už od dětství. V současné době, kdy mají děti na výběr spoustu aktivit a lákadel, to má sport čím dál tím těžší a děti je třeba k němu správně motivovat. A toho sportu je opravdu málo. Bohužel každá škola si najde nějaké děti, ale aby sportoval nějaký dav celá škola, tak toho moc není. Těm dětem opravdu chybí pohyb, ten přirozený, po škole, sami, ven, nehýbou se ty děti a je to vidět. Potřebujeme vychovat další generaci olympioniků a sportovců, kteří budou reprezentovat naší zemi. Dětským sportovcům v rámci olympijských her, během kterých reprezentovali svou školku, rozhodně nechyběl elán, zápal, nadšení a smysl pro zdravou soutěživost. U některých šlo o zábavu a odreagování, u jiných už bylo možné pozorovat zárodky talentu. A kdo ví, třeba někoho z nich jednou uvidíme na skutečné olympiádě a třeba získá pro Česko i cennou medaili. Ondřej Švec, Televize Praha. 10 minut vyhrazených pro Prahu 15 dospělo ke svému konci. Já vám děkuji za pozornost a pokud se budete dívat i příště, budeme rádi. Na viděnou.